Zdar! Ahoj! Zdar. My jsme tady dneska, abychom vám poděkovali. My si hrozně vážíme ocenění Trolí palec na Zatrolených hrách, kde ty hry, které vyšly česky, nominují sami hráči a pořád je to nejfrekventovanější prostě deskoherní server, kde lidi prostě si doporučují hry, ptají se na pravidla, sdílí spoustu různých jako souborů a tak. Takže určitě děkujeme samotným Zatroleným hrám, který tuhle anketu pořádají, a hlavně děkujeme vám všem, kteří jste nás nominovali a hlasovali pro nás, protože tentokrát to bylo až dechberoucí, co to jsme tam fičák. Všechno pobrali. To byl fičák. Hele, já jenom nějaký číslo. V té hlavní kategorii hlasovalo 1251 lidí. To je hodně slušný. Což je o 87 víc než loni. Vlastně ve všech kategoriích hlasovalo víc lidí než loni, kromě kategorie cizojazyčná hra, což je super, protože ta anketa smysl, prostě. Je čím dál tím relevantnější, je čím dál tím známější. A přes 1000 jako hlasujících hráčů, to mi přijde fakt hodně. A má to váhu. A jak říkal Aaron, my jsme sebrali letos hodně vavřínů. Úplně nejúspěšnějším, můžeme začít tím nejúspěšnějším. A tam půlka vlastně díků patří i do Lišky, která s náma tuhle hru dělala, a Davida vyzveme k tomu, aby dotočil tohle video, takže jak skončí tady to naše část, tak přijde ještě Davidova, a to jsou Duchové ostrova. Duchové ostrova, kteří vyhráli hlavní kategorii, solo kategorii, kooperativní kategorii, byli druzí ve hrách pro dva, to znamená, že rádi hrajete pro dvou, i když to není ve dvou, i když to není klasická dvojkovka. A úplně vlastně jako ovládli celou tu... To je prostě čtyři hry v jedné. No. Čtyři hry v jedné. Jo, takže z toho máme obrovskou radost, hlavně i z toho, že vlastně to byl společný projekt, který se moc hezky podařil. My z toho máme jako výbornou zkušenost, kterou přetavíme v další spolupráci na Final Girl. A nejspíš v další Trolí palec. Uvidíme. Budeme doufat samozřejmě, ale já bych chtěl v podstatě zopakovat to, co říká Aneke. Mně se na Duších ostrova vlastně nejvíc líbí to, že jsme to byli schopni vydat jako dohromady, a přitom možná by to v jiném odvětví bylo úplně nemyslitelný, ale my jsme na tohle neměli žádnou vlastně jako smlouvu mezi sebou. Všechno to bylo jako na dobrý slovo, my jsme se prostě dohodli, obě strany prostě jako máme vynikající vztahy, hrozně fandíme Fox in the Box a všemu, co dělají, a protože tenhle projekt nám přišel jako dobrý zkusit to jako dohromady, jak jsme to udělali, a ono to takhle hezky vyšlo a vy jste to tak ocenili, takže já s toho mám obrovskou radost, že jako nemusí to být jenom soutěž v rychlosti a tak, a že jsme schopni prostě... Vrhu koulí třeba. že jsme byli schopni takhle hezky se domluvit a takhle hezky to vyšlo a zarezonovalo i u vás. No a těšit se můžete, kromě dotisku, na který se neustále ptáte, i na dvě rozšíření, které jsme už poslali do tisku. Trvá jim to jako mega dlouho, žel. Tam byly nějaký jako změna vlastníků a tyhle věci to výrazně protáhly ten dotisk, ale letos se ho dočkáme jenom ještě. Tam vlastně nevěděj. Pak pomohla až personální změna, kdy se tam prostě dostal člověk, kterýho my dlouho známe. Někdo kompetentní, prostě. Který navíc nás má jako rád a chce s náma spolupracovat, takže ten tam je schopný ty věci popohnat, i když mnohdy taky sám kroutí hlavama. Takže se těšte na dotisk, těšte se na dvě až možná i něco navíc rozšíření. A moc, ještě jednou moc děkujeme za podporu vám všem. Tak. Vážíme si toho. No a můžeme přijít vlastně na další kategorie, a to je hra pro dva, kterou opanovala Válka o prsten, která sebrala i bronz v té hlavní kategorii. A což... To mě strašně hřeje u srdíčka, strašně. Taky vlastně hra, která je jako stará, a my jsme měli trošičku obavy z toho, jak vlastně bude přijatá, a ta reakce vaše byla nad očekávání dobrá do té míry, že taky pro vás vlastně chystáme dvě rozšíření. Letošek bude v neznamení rozšíření. Ty už jsou vlastně taky v tiskárně.
A zároveň, pokud by tohle pro vás byl moc velký hardcore, moc tlustý pravidla a moc dlouhá hra, spíš ten čas by mě osobně odradil, tak můžete zkusit Válku o prsten karetní hru, což je úplně jiná hra, ale s relativně podobným feelingem. Byť to není krátká hra, to si přiznejme, že i ta karetní není krátká, ale tak jsme schopni se dostat do dvou hodin, takže... Většinou jo, ale někdy jako některý hloubavější hráč, já jsem taky koukal, že nad tím strávil jako 4 hodiny. Lumír psal, že to psal hrál 4 hodiny, ale jsme to hráli, já nevím, hodinu a půl, ani na dvě. Jako vždycky záleží u těchto her, záleží hodně na hráčích, ale pokud jste fanoušci Tolkienovi, mně se ta karetní hrozně líbí, protože je jako modernější. A byť ten zážitek mi přijde jako hezky epický, a přitom je to jako čistá karetka, která za mě moc hezky funguje, takže mrkněte i na to, už tady bude brzo. Tak. No, co máme pak, rok? Pak tady máme. Jsme se ještě umístili. Počkej, dalšího vítěze. No, vítěz Party Hair, jistě. Vítěz Party Hair, top 10. Taková jako poťouchlá a strašně jednoduchá party hra, taková esence party hry, něco, co si zahrajete fakt úplně s každým. Máte tam karty od jedničky do desítky a 500 různých zadání a vy dostanete na té něčku kartu a snažíte se trefit někde na té škále od jedničky do desítky, což byla od nejhoršího do nejlepšího. A někdo vás pak vlastně bez toho, aniž by znal tu vaši kartu, musí ohodnotit. Mně se na té hře vlastně nejvíc líbí to, jak moc prostoru dává samotným hráčům. Že ve chvíli, kdy prostě si sedne dobrá parta prostě lidí, kteří nasednou na jednu vlnu, tak je to prostě nekončící zábava prostě od 10 minut po 6 hodin. Prostě, jako, že tady na té hře se opravdu dokážete zasekat a příjemným slova smyslu samozřejmě. Takže hrál jsem to i já, takový starý suchár jako do ranních hodin. A to skvělej. Bylo to skvělý. Já jsem u pár těchto her byl a byly hrozně fajn. Já mám na top tenu, vlastně mě na tom nejvíc překvapuje, že mě to ještě nepřestalo bavit. Za tu dobu, co jsme tu hru jako objevili, ještě než jsme ji samozřejmě, než vy jste viděli, než jste si mohli užít česky, tak my jsme ji hráli hodně anglicky. A já v téhle hře, jako to se mi fakt nestává, že bych jako v něčem byl schopný nahrát desítky partií. A tohle je jedna jako z mála výjimek. A jako dost často se to týká i partier, ale tahle si myslím, že jen tak nevymizí z té tašky, kterou beru vždycky na nějakou chatu. Já to taky vlastně mám nabalený vždycky a mám toho nahraný jako vyšší desítky partí, což u mě je teda úplně nezvyklé. No, další věc, která nám udělala velkou radost, je Cthulhu. To sice nevyhrálo žádnou kategorii. No pozor, vyhrálo to naši interní soutěž. Vyhrálo to naši interní soutěž, a to s velkým teda předstihem. Takže pro nás, pro obecně v týmu, celým Rex Grim, tak tohle je vloženě láska. Ale i moc hezky se to umístilo v trojím páci, bylo to druhý v kooperativní kategorii a myslím, že v té hlavní asi pátý, takže pořád velmi hezky se to umístilo. Pokud si chcete Cthulhu zahrát, tak spěchejte, protože vlastně my už to na skladě nemáme, chvilku potrvá, než bude dotisk. Jasně, to bude nejdřív na přelomu roku, no, pokud to bude dobře. A skoro nejčastěji se ptáte, jestli bude nějaké rozšíření. Tak jako ano, jsme pořád v komunikaci se Simonama ohledně třetí sezóny. Trošku se to prodlužuje v tom, že nemají hotový soubory a slibují nám je až někdy jako v červnu, že by to mohla být jedna z novinek pro rok 2024. Dřív to určitě nebude. Tak, kde jsme nevyhráli, ale vůbec nás to nemrzí, protože hra, která vyhrála, se to určitě zaslouží, a to je Heat. My ho máme všichni moc rádi a jsme rádi, že rodinnou kategorii vyhrála tato parádní závodní hra od Blackfyru. My jsme tam bodovali třeba s drakama v práci, kteří se tam umístili. Byli bramboroví, takže na bedně dobrý. Na to, že ta hra vyšla úplně na konci roku, nám to dělá radost. Prostě jako fajn kombinační surovino-managementová hra o dráčcích pomáhačích. A ještě jsme nevyhráli... Cizojazyčnou hru jsme vyhrát sice možná mohli, ale nevyhráli. No ta Válka o prsten karetní je tam na bedně.
To je pravda. To je pravda. To je tam na bedně. V těch rodinných jsme měli ještě 6. místo Valery, což mi udělalo velkou radost. Hmm. Protože my většinou v těch rodinných hrách úplně nebodujeme. Že? To, my jsme silnější v těch hráčských. Takže tam je to super. No a nevyhráli jsme ani tu kategorii rozšíření, kde to vyhrál s velkým předstihem Arnak. Rozšíření pro Arnak. Dává to naprosto smysl. Což zase s tím nemám vůbec žádný problém. A přijeli to Mindoku i CGE. Brali jsme stříbro. A brali jsme bronz. A to mi dělá radost. Dělá mi radost, že vzestup Xu... Já říkám to proto, že jsem to rozšíření překládal, ale mě prostě jako... Ale jo. Ale trošku. Ne, to já to rozšíření mám hrozně rád, protože s tím ta hra fakt strašně rozkvete. Jo, já mám... Jako, jsou rozšíření, které můžeme považovat za esenciální a takhle já to třeba jako... Vlastně jako třeba u Divu kraje nemám s těmi rozšířeníma. Já si to rád zahraju s Perlavou, rád si k tomu přidám Skalovíži nebo Zvonkobraní. A stejně tak si to rád zahraju v základu. Ale vůbec nemám problém s tím to hrát si v základu. Ale kdybyste na mě vytáhli Dunu a řekli, že u toho nebude první rozšíření, tak budu jako asi takový jako, no tak, jestli jste to ještě nehráli, tak si to zahrajeme v základu. Ale pokud se tu hru aspoň jednou hráli, tak já už bych to s váma chtěl hrát se vzestupem Xu, který to podle mě jako krásně rozkošatí. No ostatně ono se to týká i té nesmrtelnosti, jenom doplním Eirona, protože to je to druhé rozšíření, které je právě v předobjednávkách aktuálně a za mě to samozřejmě jako nakyne trochu, jako, že už musíte fakt dávat pozor, kde se co děje, ale velmi to tam řeší ty věci, na které prostě někdo jako, že hrál trochu, že tu hru třeba trochu kazí, například ta nabídka karet, ale za mě je to i s nesmrtelností, i s Xem pořád uhratelný, není to tak, jako když byste vytáhli kompletní divukraj, což ani autoři nedoporučují, nebo... Bych to taky asi já bych třeba ani Mars nehrál se všema rozšířeníma osobně, jo, třeba, ale tady zrovna tím, že je to jednak variabilní, něco se tam překryje, něco tam je navíc, tak i ty dvě rozšíření té Duny, které budou k dispozici, dávají prostě naprostý smysl a je to, jak říká Aaron, OK, mám to trochu i zkreslený tím, že jsem přece jenom těch partií odehrál trochu víc, tak se mi to hodnotí jinak, ale za mě to fakt super záležitost. Takže X určitě a myslím si, že by se vám mohla líbit i ta nesmrtelnost. Tak. Ale jsme rádi i za Skalověží, který je vlastně takový jako... Asi nejlepší rozšíření. Asi nejlepší, jo. No, pojďme si říct. Hráčsky určitě. Pro nás je to nejlepší rozšíření. Tak, já se teda moc těším ještě na ty další, o kterých tady ještě nebudeme mluvit, ale... to si musíte počkat na nějaké oznámení. Tak. No, zpátky na začátek děkujeme všem účastníkům a účastnicím Trolího palce. Za mě už jenom to vidět, jak každý rok přibývají ty čísla těch účastníků, účastnic, je to velmi příjemný prostě pozorovat, jak se tady ty hardkorovější, řekněme, protože přece jenom lidi, co hrají rozstihy, nepůjdou na zatrolené hry, takže se tadyhle to hobby rozšiřuje a zvyšuje množství lidí, který to zajímá, je super a těší mě to. A zároveň pro nás je to fakt jako nejdůležitější a nejhodnotnější jako ocenění, protože je od vás. Protože od vás. Nevybrala to nějaká komise kámošů, samozřejmě to nás taky potěší, když někdo někde jako řekne, že nás za něco ocení, ale to, že to, že jsme takhle mocně zabodovali v té největší české deskoherní ceně, nám fakt dělá obrovskou radost a hrozně moc za to děkujeme vám i za Trolenkám. Jo, určitě i Orgům za Trolenek, za organizaci celého Trojího parce, takže díky jim. A ještě jednou díky vám, protože kvůli vám ty hry, nebo pro vás ty hry děláme, takže když se vám líbí, tak my jsme nadšení. Tak my jsme happy a můžeme dělat další. Tak jo. Takže to je za nás, no a teď tady bude střih a přijde snad David. Tak ahoj. Čau. Mějte se. Ahoj. Já bych rád navázal na kamarády z Rexher a chtěl bych vám strašně moc poděkovat za vaše hlasování v anketě Trolí palec za rok 2022. Tam první řadě bych rád ocenil, že se na to vůbec našli čas, ať už na nominace, nebo potom na hlasování, protože samozřejmě v dnešní době přistoupit k něčemu, co dělat nemusíte, je poměrně vzácný, takže jsem rád, že jste se každý trošku popral za tu,
za tu hru, která se vám líbila, ať už to byla jakákoliv. Samozřejmě děkuju i za ty hlasy, které nebyly určeny přímo nám. To, jak jste ocenili Duchy ostrova, to bych jenom opakoval to, co zaznělo od kamarádu z Rexher. Ten projekt byl prostě jedinečný, já doufám, že se nám na něj povede zase navázat letos nějakými hrami. Já se omlouvám, že tady mám anglickou edici Duchu ostrova, protože samozřejmě mojí českou jsem musel někomu dát, než vyjde do tisk. Takový o tu hru byl zájem, takže bylo těžké si českou edici vůbec udržet pro mě. Musím poděkovat i za naše ostatní hry. Jo. Hodně dobře si vedla Comanche hry na poli solitárních her. Samozřejmě převálcovali Duchové ostrova, ale druhý místo není špatný na to, jak složitá, komplexní hra to je. Tady pro dokreslení toho, jak okrajová hra to je, můžu přidat historku z letošního SNu, kde jsem mluvil s francouzskými kolegy, kteří vydávají podobně laděné hry, jako vydávám já na francouzský trh. A když jsem jim říkal o záměru vydat Comanchery na českém trhu, tak jenom pokyvovali hlavama, že zhruba tak ve Francii, tak možná 1000 lidí ví o tom, že Comanchery vůbec existuje, na to, aby to, jako, aby to vydali, a to se vem, to je francouzský trh, jo, proti tomu našemu jako veliký, takže ten klobouk dolů za to, že jste tady tu hru podrželi a hrajete ji a líbí se vám. Celkově počet nominací z 20 her, které se dostali do hlavní kategorie 8, bylo Odlišky, za to prostě super dík. Samozřejmě Odlišky s Rexhrama, protože tam počítám i nominaci Duchu ostrova. Takže díky moc. Já doufám, že v příštím roce se zase, nebo v tomto roce vlastně se zase upereme s nějakýma hrama o vaší přízeň, že se vám budou líbit, takže za rok se zase v nějakým podobně laděným videu uslyšíme. Díky moc. Ahoj.